Moji přátelé, už dlouho se chystám na jednu rozhlednu u Jakuba. Není to od nás daleko, je to na České Kanadě. A kousek odtud potom je zámeček, takový malej. Sice už se nějaký leta rekonstruuje, ale zatím je v dost špatném stavu. Jmenuje se, nebo říká se mu Malá Hluboká. On tak podobně vypadá jako Hluboká na Vltavou, tak je tohle v menším provedení. Na první pohled tak vypadá. A proti je soukromý pivovar, tam to asi nic nedám, když jsem na motorce. A dám tam kafíčko a zákusek. Takže bych chtěl zkusit tu rozhlednu. A uvidíme, je dál, se nezmoknu, hodně se mraky. Uvidíme, no. Já taky, razíme. Jedu. Nejdu po hlavním tahu, protože to se rekonstruuje. Tam jsou semafory a fronty, tak to budu zadem. Ale tak je hezký. Tady zámek Jemčina. Ale nevím, jestli jako zámek funguje, nebo... Nebo to funguje? Nebo nefunguje? Tamhle bývá restaurace byla. Tam jsem teda nikdy nebyl. A tenhle zámek Jemčina, jestli funguje jako zámek, nějaký prohlídky a podobně, to fakt nevím teda. Či tady něco píšou. Konání svatebních obřadů v klidném prostředí jemčických lesů. Tak asi ne. I když tamhle vzadu je parky, pěkný park, že? Ne, to je dopředu. To je předek, tady to. To je tady to vlastně. Jo. Koní bar nějaký tadyhle. To je jako bar pro koně, jako jo. Tak se ani podíváme od zhora, ne? Kam to vede koní bar? Zoupad na hrálečku a to je jinde, to je v Pěná, to víme. Koní bar má kuchyně, teplé mi konec otevřeno, pivo limo. Takže bar pro koně, jo, tady asi. A tam jsou koně. Ukaž. Takže jo. Oni mají zavřený oči, aby se neplašili. Jsou pěkný nějaký teda. No zase otočím, vrátím se na směr, ne? Mám to prozhledně 6 km, no už je vidět. No nevím, kde jsem blzu. Tamhle je vidět, katuška, fartušky. Tady někde je odbočka. Tady je odbočka, jo tady je odbočka. Doprava, parkoviště, tam je rozhledna. To vypadá nějak, je větším.
super píšou. Patří parkoviště 450 metrů, jo. No, tak se tam podíváme, no. Krabičky se tady veselé žvíkají. Déšť zatím dobrý. Tohle to parkoviště, jo. No, prosím tě. Asi jo, člověč. Kam to dám? Ale to vypadá docela pevně, to nám sem. Tak zaparkováno. A jdu se tam podívat, no. Nevím, jestli tam vylezu teda. Zkusíme. To zkusím. Ono to nevypadá, ale... Jsi zase zadechaný už. Ten kopec pořádný tady jako nahoru. A to ještě nevím, to končí. U Jakuba. Tamhle už vidím špičku rozhledny. No, žádný 200 metrů, 300 metrů a jsem tam. No, to pěkná procházka parkem do kopce. Parkem, lescem. No, vypadá ten les tady hrozně. Kůrovec tady řádí o 106. No a jsem tady. Tady skoro. Má 1, 2, 3, 4, 6 pater. No, co tam vylezu, uvidíme. Zkusím to. Tamhle prdinková chloupka pro děti. Na ty sežrané lesy je smutný pohled. Thank you.
To byla rozhledna u Jakuba. Teď pojedu kousek tady odsud do Českého Dolce. To je asi jenom 5-6 kilometrů, co za rohem. A tam je ten zámek malá hluboká. Je mu ten skej, malinký, bohužel zatím v hodně špatném stavu. Dá se dostat rekonstrukci, tak koukneme tam, je to moc hezký místo. Ach jo, co jsem si nechtěl vypnul zvuk. Tak, Český Dolec už je tady. Akorát teď si jsem jistý, kde ten náves, kde ten zámek tady vlastně je. Jo, tady to bude. No, to je ono, malá hluboká. Vyrazím z Malé Hluboké domu, respektive z Českého Dolce. Koukal jsem na radar. Mám pršet cestu. Mám to kolik? 52 km. Tak vypadá, že zkusím neprmoky konečně. Zkusil jsem minulý týden v Alpách. Také zkusíme tady v Českého Dolce, no. Takže vyrazím, ať vyrazu zasluchat co nejvíc. Ještě budu testovat tankovat možná, radci, uvidíme. Tak jo, takže díky sledování, jste viděli až sem a zase příště. Ahoj. A snad ty nepromoky budou fungovat. Takže jedem. Pojedu.